Sziasztok, a nevem Toth Erik, ez a selejtező a Hungarian Toth-án első részére, Budapestre. Standardok, 3 liter. A box. A box pedig 61 centi. A boxi vissi? A boxi vissi, co? 9 centi. 15 és 20 kilós tárcsa. Dobre, to dám. Nemusel udělávat. Co? Jako bys to stihnul tam, nebo já to vlastně zapínám, že? Ready? Deset,
12, 13, 14, 15, Áre bitti už jenom, 23, 20, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, narovnávě se, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, máš 7 minut 15 sekund. Raz. Dva. Pojď, drž jedno tempo. Tři. Šest, mám šest minut. Sedm. Osm. Devět. Pět minut. Jedenáct. Yeah.
14. Pojď, pojď. 15. Dvacet. Jedna. Jedna tři čtvrtě. Se dva. A se tři. Tři. Padesát vteřin. Pojď, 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 pojď. 25. Easy. Čest. 20 vteřin. Dvacet sedm. Devět vteřin. No tak, ještě čas je, víš nic.